že právě probíhá vytvoření vstupu do auta přes přední dveře u řidiče. Tomu se používá rozpíná, kterým postupně se otrávají některé sesamné části auta tak, aby se pořád dostali zraněné osobě a dostali ji ven. Také odložení nástroje mimo pracovní prostor hasičů, tak aby došlo k zakopnutí dřevo. Teď tedy došlo k otevření dveří, to vidíte, že okamžitě veškeré ostré hory jsou zakryty. To z toho důvodu, že došlo k poranění té vypuštěné osoby i samotným zasahujícím hasičům. Vy nevíte, že tady je stále funkce velitele zásahu, ten rozhoduje o celém postupu, o tom, co se bude dělat, jak se bude postupovat, dále dává hlášení operačnímu středisku, takže může hlásit svůj příjezd na místo události, případně potřebuje další síly a prostředky, které mu potom operační středisko posílá. Na místě úkoluje jednotlivé hasiče, co mají dělat a spolupracuje i s ostatními složky integrovaného záchranného systému. V tomto případě bude určitě zdravotnická záchranná služba, která by na místo měla přehlídku za nebo osobu, pak je to České republiky, to z důvodu vyšetření té dopravní nehody, zajištění toho místa zásahu. Pozdější část je potahové služby, které by se tady jednou vrátí a naložení. Přední dveře u řidiče a jejich odnesení mimo zásahový prostor, aby se tady udržela co největší zásahový prostor. Tato pnutí. Hasič zdravotník je stále u zraněné osoby, vyptává se jí třeba další informace, protože pro hasiče je důležité zjistit stav toho vozidla před tou nehodou. To znamená, kolik tam bylo osob, cestovali tam třeba 4 osoby, pokud jsou 3, to znamená, jedna vypadla, leží někde mimo, zastavujeme je ve dne v noci, když to stane jiné v lesním úseku, tak ta osoba může ležet 15-20 metrů od toho auta a my tím, že se zeptáme toho řidiče, co se vlastně stalo, tak to osobu jdeme hledat, kde je zahrání. Je připravena páteřní deska pro vyproštění zraněné osoby. Asi bylo provedeno odpojení akumulátoru, zpoštovaném motoru. To je důležité z toho důvodu, že se snažíme vyhodit veškeré bezpečnostní systémy toho automobilu, deaktivovat airbagy a další věci tam jsou potřeba. Není třeba moc tady vidět, ale na volantu na sebe zachytkovač airbagu, takže pokud ten airbag nevystřelí, v případě nehody, kdybychom tam zasahovali, může se stát, aby při nějakém nárazu dojde k exkluzi toho airbagu, dojde ke zranění jednak toho vysavícího hasiče i toho řidiče, s tím je potom to toho auta. 15. minuta! Takže zachycovače máme jednak pro na volant, pro airbag řidiče, jsou zachycovače i pro spolujezdce. Jak jste si mohli všimnout, to stříhání probíhá na sloupkách, kde jsou potom další airbagy, takže musíme si vědomit toho, kde jsou pyropatrony, které potom naplní ten airbag a naplní svoji funkci. Takže hasiči musí vědět, kde stříhnout a kde ne. Ve spodní části, které třeba B-škové sloupku, bývají předepí naše pásu, to jsou zařízení, která v případě toho, že máte nehodu, vám ten pás dopnul úplně, abyste naletěli ještě další nějaké centimetry navíc, my vás dotáhnou té sedačky a umožňují toho airbagu fungovat tak, jak má. Takže nyní vidíme, že probíhá vyprošťování osoby, její napažení na páteřovou disku, velice důležitá komunikace všech členů týmu, protože to musí provést správně naraz.
zajištění osoby a jelikož osoba je z auta venku, poprosím hodnost.